Bertové jako plemeno Gloucester a zasili také turnip jako krmivo. Čau holky. To je nejlepší. Tak pojď. Koukněte na moji kozu. Dean a Joe mají čistokrevné kozy a chtějí pěstovat pšenici pro kozí koláče. Očividně se jim nový domov líbí. Hned šli dovnitř bez povyku. Myslím, že tenhle nápad má nějaký potenciál. 4 prasata plemene Saddleback jsou klíčová pro plán Marie a Aaron. Naším dlouhodobým cílem jsou území. Jan a Sue mají podobný plán, ale také vyseli trávu na seno, které chtějí jak prodávat, tak spotřebovávat. Jsem tetička. Už to jde? Jsme pod proudem. Linda a Michael mají venkovské obce. Doma je pro Lindu kloboukářství a maso prodají se zeleninou jako potravinový koš. Myslím, že po dnešku už toho mám dost. Nejen proto, že jsme nepracovali jako tým. Jsem prostě unavená. Mike a Angela budou barvit vlnu zeleninou, jako například řepou, kterou zaseli. Angelo, podívej, máme ohradu s ovcemi. Včera odpoledne jsme nemysleli, že by to bylo možné. Je opravdu výhodné pěstovat si vlastní barvy.